Takže opět vás zdravím z olomouckého přednádraží. Za mnou 18-patrový RCO. A když se otočím, tak za mnou hrající fontána, kterou opět můžete slyšet. A je to necelých 14 dní, když jsem tady tenhle ten věžák přede mnou, dobře, otočím se, za mnou, vyšel za 8 minut a 7 vteřin. Aniž bych se nějak zadýchal, spotil a podobně. Teď to chci posunout, chci se dostat pod tento čas, úplně ideálně na 7,5 minuty, opět bez zadýchání, opět bez jakékoliv zátěže, takže uvidíme, jestli se to podaří. Já se právě odebírám dál a dál od fontány, blíž a blíž k věžáčku a budu doufat, že se mi podaří dostat pod ten čas z minulého týdne. No a na to se podíváme za okamžik. Takže jsem na schodišti a já se teď jdu pokusit dostat pod ten čas z před 14 dny, který byl 8 minut, takže jdeme. Samozřejmě neměl bych udělat tu samou chybu, co minule, že jsem předpálil ten start a potom na konci jsem byl trochu vyčerpán, takže tentokrát se pokusím jít pomalejc, no a bude lepší spíš na konci trošku přidat, než teď na začátku zbytečně vyplýtvat hromadu sil. No a tak jako minule, i tentokrát vás nebudu trápit tím, že byste se měli dívat na mě, ale jakmile vyjdeme opatrový, že kde už jsou opravdu velký okna, tady jsou jenom ty částečný, tak vám ukážu výhled na ulici. No a jdeme dál. Takže občas zkontroluju čas. Takže prosím. Tak, mohli jste vidět čtvrté patro, necelé 2 minuty, což znamená, že jdu zbytečně moc rychle. Měl bych asi trošku zpomalit. Samozřejmě pořád mi není dobře, pořád jsem trochu nachcípanej, takže ten čas není úplně ideální. A tady se můžete mrknout i na letící letadlo, jestli ho vidíte, ale asi moc vidět není. Na tom záznamu to není tak dobře viditelný, ale co už. Takže pokud to zvládnu, tak to bude stejný úspěch, jako když jsem v pátek dal těch 5 kilometrů. No, každopádně víc než třetina už je za mnou. Jsem na nějakých 3 minutách a něco.
tady můžete vidět 9. poschodí. Jsme přesně v polovině. A těsně pod 4 minuty. Což v praxi znamená, že to pod těch 8 minut nejspíš dám. Jak moc? To už je otázka. Každopádně není to úplně super. Není mi úplně fajn. Už se začínám potit. A to jsme u 11. patra. No. Máme tady 12. patro. Neboli 2/3. A já se prostě začínám zadýchávat, to není úplně v pořádku. Sice mi srdce nějak nebuší, není to nějak hrozný, ale to horko prostě je. Takže uvidíme, jak to půjde. Ale jo, myslím si, že to zvládnu. A myslím si, že i reálný, že ty poslední 5 pater máme nějakých necelých 6 minut, bych mohl zvládnout za ty 2 minuty. Takže teď trochu zrychluju. Protože to chci dát pod těch 8 minut. Poslední 2 patra. Tak, 6,5 minuty, je to v pohodě, pod 8 minut, úplně s přehledem, není potřeba vůbec zrychlovat, můžeme jít úplně v naprostém klidu, 17 za mnou, 7 minut ani ne, pohoda, nádhera, úplný luxus. Takže 7 minut a konkrétně 5 vteřin. Tak na konci se mi to seklo, protože samozřejmě blbec jsem si nevypl Wi-Fi a přišel jsem tady do 18. patra, kde je restaurace, takže se to pokusilo připojit k Wi-Fi. No a samozřejmě mě to zhodilo natáčení. Aspoň vidíte, že jsem fakt amatér. Každopádně 7 minut 5 vteřin, takže o minutu a 2 vteřiny líp. A ano, je pravda, že jsem se spotil. Zadýchat jsem se moc nezadýchal, protože slyšíte, že mluvím docela plynule, není to jako, že bych nějak extra funěl. Horko mi je, srdce se moc nerozbušilo, takže paní doktorka může být v klidu. A to, že mi je horko a že jsem se spotil, přikládám tomu, že pořád ještě jsem trošku nemocný. Takže vidíte to, že to jde. Jde to zvládnout za 7 minut. Jo, invalidní důchodce po 2 operacích srdce, 3. operace do roka na cestě, 40 let flákání, žádná snaha pečovat o svoje tělo. A přesto jsem to vyšel v pohodě za 7 minut. Pojďte do toho, předveďte se vy ostatní olomoučáci, za kolik to dáte vy. Zatím se mějte a u další výzvy.